V červenci 1932 si Stalin pohrával s myšlenkou na snížení svých nerealistických nároků na dodávky obilí z Ukrajiny, aby působil velkomyslnějším dojmem. Na podzim, když bylo jasné, že se Ukrajina k vymáhanému číslu ani nepřiblíží, změnil taktiku. Republice lze v skutku dovolit vyprodukovat méně, než požadoval – a to až o 70 milionů pudů, o 1,1 milionu tun. A znamená to ale, že zbývající kvota, která byla stále nerealistická, musí být vybrána do posledního droptu. 29. října zaslal Molotov Stalinovi telegram, potvrzující to, co řekl Ukrajincům. Zbývající plán musí být splněn bezpodmínečně, úplnosti, bez snížení o jediný gram. 18. listopadu ukrajinští komunisté jeho přáním vyhověli. Strana schválila usnesení, v němž prohlásila, že kompletní splnění plánu dodávek obilí pro výkup je nejdůležitější povinností všech kolchozů, která má mít přednost před vším ostatním, včetně obilních zásob osivových rezerv, píce pro zvířata a, což bylo hrozivé, denního zásobování potravinami. V praxi se jak soukromně hospodařícím, tak kolchozníkům zakazovalo si cokoliv ponechat. I ti, kterým bylo v minulosti dovoleno si nějaké zrno podržet, ho teď museli odevstat. Každý kolchozník, který na záhumenku pěstoval obilí pro svou rodinu, ho nyní také musel vydat. Nic neomlouvalo. Pár týdnů po vydání tohoto rozkazu přicestoval na Ukrajinu Kaganovič, aby zajistil jeho vykonání. Po dalším bouřlivém zasedání Politvira, které tentokrát trvalo až do čtvrté hodiny raní, zaslal telegram Stalinovi. Nestřetní ukrajinští komunisté žadonili, aby byly rolníkům povoleny rezervy pro vlastní spotřebu, a také osivo k zasetí budoucí sklizně. Ale on stále naujišťoval, že je neoblomný. Jsme přesvědčeni, že tato zahleděnost do rezerv, včetně zásob osiva, závažně stěžuje a podrývá celý plán výkupu obilí. O dva dny později, 24. prosince, se ukrajinská komunistická strana vzdala pokusu o odpor. Vedení zcela ustoupilo a dalo všem kolchozům neplnícím plán pět dnů na odeslání všech kolchozních rezerv, včetně osiva, bez výjimky. Zrno nebylo jedinou potravinou, kterou se Moskva nyní rozhodla z Ukrajiny vyštímat. Během uplynulých let neúrody a špatného počasí zemědělci přežívali díky svému zvířectvu a zelenině pěstované na vlastních zahradách. Po špatné sklizni v roce 1924 sovětští zemědělští odborníci zaznamenali, že mlékárenský a drůbežářský průmysl vlastně vzrostl. Na podzim 32. roku se ale soukromně hospodařící zemědělci i kolchozy museli nejen vzdát zrna, nejbrž byli nuceni zaplatit masnou pokutu. 15 měsíční kvótu na maso z kolektivizovaného i soukromně vlastněného zvířectva a také pokutu v bramborách obsahující roční kvótu na brambory. V praxi tento zákon nutil rodiny zříci se všech brambor, které si uskladnili, a odevzdat zbylé hospodářské zvířectvo, včetně rodinných krav, jejichž držení bylo dovoleno od března 1930. Aby si zajistil, že proti těmto rozkazům nebude nikdo protestovat a ani se jim protivit, zaslal Stalin 1. ledna 1933 vedení ukrajinské komunistické strany do Charkova Telegram v němž požadoval, aby strana užívala zákona ze 7. srpna o rozkrádání majetku v socialistickém vlastnictví k trestnímu stíhání těch kolchozníků i soukromých rolníků na Ukrajině, kteří údajně ukrývali zrno. Historik Stanislav Ulčický prohlásil, že tato depeše, již v na vypjatém okamžiku zaslal osobně vůdce strany, byla signálem k zahájení hromadných domovních prohlídek a persekucí. Jeho názor je spíše interpretace než hmatatelný důkaz, neboť Stalin nikdy nesepsal nebo neuchoval dokument, jimž by dával příkaz k nastolení hladomoru. V praxi ovšem onen telegram nutil ukrajinské rolníky učinit osudovou volbu. Mohli se vzdát svých rezerv v zrní a umřít hlady, nebo si mohli nějakou obilní zásobu ponechat v úkrytu a riskovat zatčení, popravu nebo konfiskaci veškerých zbylých potravin, po které by ovšem také zemřeli hlady. Dva a půl týdne na to vydala sovětská vláda další příkaz, který byl na první pohled zaměřen na zmírnění úderu. V podivně formulovaném prohlášení Rada lidových komisařů odmítala neregulérní metody výběru potravin, které se po celé zemi užívaly, plány a v případě nesplnění dodatečné plány, a vyzývala, aby namísto toho rolníci platili daň ve formě fixního procenta ze své produkce. Byl v tom ale jeden háček. Toto zdanění mělo vstoupit v platnost v létě 1933. Do té doby měly pokračovat smrtící rekvizice. Jinak řečeno, Stalin věděl, že užívané metody způsobují škody a také věděl, že selžou. Nechal v nich ale pokračovat ještě několik osudných měsíců, během nichž zemřely miliony lidí. Rozhodně během zimy 1933 neposkytl žádnou další potravinovou pomoc a nepolevil ve vymáhání zrna. Ze Sovětského svazu nadále proudily vývozní dodávky obilí, i když pomaleji než v minulosti. Již od jara 1932 si pracovníci sovětského zahraničního obchodu stěžovali na pokles množství exportního zrní. V Oděse si ti, kdo odpovídali za přepravu dodávek, rovněž naříkali, že jim přichází nekvalitní a špatně balené obilí. Sovětští obchodní představitelé v minulosti dostávali specifické pokyny zvát západní biznismeny na večeři a lichotit jim, což mělo vyvážit skutečnost, že se dodávky opožďovaly nebo vůbec nedorazily. Taková gesta asi byla ve 32. roce hodně zapotřebí, protože úroveň vývozu prudce poklesla, jak jsme zaznamenali už dříve. Číslo však nikdy nekleslo na nulu. To platí i pro export poživatin jiného druhu. V roce 1932 vyvezl sovětský svaz jen z Ukrajiny 3,5 tisíce tun másla a 586 tun sladiny. V roce 1933 stouply tyto ukazatele na 5433 tun másla a 1037 tun slaniny. Po oba roky sovětští exportéři dál dodávali vejce, drůbež, jablka, ořechy, med, zavařeninu, konzervované ryby, konzervovanou zeleninu a konzervované maso. Jídlo, které mohlo pomoci nakrmit Ukrajinu.